Takže už jede náš osobní vlak. Už ho slyším, za chvilku bude tady. Už jsem slyšel nějaké houknutí. Ano, tak všechno dobře dopadlo a jsme tady. Takže už vlak slyším houkat. Tak co to jede? Houká nějak hodně. Ještě nevyleze zatáčky. Je to klasická Regina. /8 konec v Písku město, konec videa. Takže my přijíždíme do Tábora. Tady je nákladní ťáku až hrůze. Tolik nákladňáku jsem dostal ještě. Pobědka tam pořád ještě je, no. Takže tady asi bude posun ESA. Ano, ESO tamhle posunuje bezdůvodně, jenom tady jelo. Posun ESA. Posunuje na jinou kolej. A tadyhle je posun 704/013/2. Naše Regina. To se tam zajíždí na vagóny. Konec. Takže teď přijede rychlík. Číslo 709 Matthias Braun. /362/057/2. Nové vagóny. Takže by to nemělo tolik pískat. 3, 4, 5 vagónů. Starý. Konec. Takže tady pojede ESO s novýma vagónama. Konec. Teď přijíždí vlak opačného směru Matthias Braun 709. Tak to je trošku jináčí ESO s jináčíma vagónama. 362/115/8 a to bude víc. Tak to byl nesnesitelný výskok. Rychlík Matthias Braun. 5 vagónů. Konec videa.
Takže teď tady pojede rychlík číslo 709 Matias Brau z Tábora. Pětivagonový rychlík. Tak už asi pojede. Ano, pojede. Už je jede. Už odjíždí. Yes. Rychlík 709 Matias Brau. Krásné koženkové béčko se mi zdá, že bylo. Tohle je nové béčko, klasické. Tohle myslím, že taky nové béčko. Bude to mít EE a Ačko. Krásně nové. Krásný rychlík 709. Konec. Už pojedeme tam na výjíždí Regina na Naražice. Osobní vlak 8412 a my jsme osobní vlak číslo 18411. Teď nám se vás jíno. Pojedeme z Tábora. Jedem. Na expres na nic. Čekáme. Nezavře. Na expres na nic nečeká. Tam je to ESO, které posunulo. Pojede na vagóny. Se na dojezdní cenu. Já mám předek, se šel jiný předek zničený. Bože, hle. Je vele na soupaťáky na obačný stěch. Dva teda. Oni tam byli. A jedna nabouraná Regina. Konec. Takže teď pojede osobní vlak z Kýlova. 814/675/6. Odjíždí z Kýlova. Konec. Takže teď přijede osobní vlak do Chýnova. Regionova. /575/5, tedy protivínská Regionova. Tadle jezdila dříve na Protivín. Protivínská Regina. Ale nevím, jestli je starý ty dveře nebo nový, tam je něco. Nějakej bod nebo něco. Ty dveří je nový. Konec. Takže tady jede nějaký nákladák. Cargo ESO. S nákladákem.
v táboře, opravdu krásné cargo SUV s nákladem, tady brzy jí a zastavilo. Nevím, kam ten náklad pojede, ale je to krásné cargo SO. Tamhle je Regina, cargo SO právě zastavilo na táborském hlavním nádraží. Takže SO se rozjíždí, i nejenom popojelo, teď zase couvá. Co se to děje? Teď zase trošku cuklo, popojelo, teď se rozjíždí. Jí hodně pomalu, trošku mu to podklouzlo, ale rozjíždí se. Cargo SO z tábora bude odjezd. ...363-618, pomůčka 2. Odjezd cargo SO s nákladem s autama v táboře. Pěkně dlouhý náklad aut. Stovky aut je tam. Náklad v táboře. Tam jsou odstavení klasická SA. Dravčí a velmi dlouhý náklad, jak opravdu konvoj aut cisterna 1 a opravdu tak strašně dlouhý náklad, že nevím, jak to si může zvládnout. To se rozjelo rychle celkem. Opravdu krásný mega náklad. Jsem měl štěstí v táboře. Na let odjíždí pryč s táborem. To se mi nestupně nikdy nestalo, že bych to jsem byl v táboře, že by tady projížděl na letě. Konec videa. Přijíždí SO klasické 362-083-8. Moc nebrzdilo konopiště. Klasické SO 4Bčka, BDSko a Ačko a naše Regina na osobním vlaku 84-18, rychlík 719, konopiště. Konec videa. Přijíždí rychlík číslo 708, Matias Braun, nové vagóny. 362-057-2, klasické SO. Poslední vagón je starý a je vagón. Konec videa. Takže tady pojede SO na rychlíku 719 konopiště za chviličku. A chci, že jo? Ne, ještě nejede. Něco pásí. Nehlásila. Tak nic. Trojvedoucí nebo vlakvedoucí, nebo co bude nastupovat do zpátky do vlaku a vlak pojede za chvilku bude odjezd a já budu muset asi
do podchodu, protože tamhle brámu jela Regina, tak to možná, že to nenatočím. Ale budu rychlej. Budu dělat. Takže musím vlastně. Že by? Ne, ještě neodjel. Pak na Ražice. No. 814, 174, pomůčka 9. Já musím to jebět. Oba rychlíky zde stojí. Koženkové sinačky to mám si. Ano, koženky. Už pojede ten rychlík proti. Ten rychlík proti odjede. Yeah.